To děláš teďka co? Já fotím. Jde nějaký pořádný ksicht. Tak jo. No ale počkej, já jsem to nestihl vyfotit. Ne, ty natáčíš, že O, máši, mám ti zaspívat. Jděte zaspívat už. Tak jo. Tyro, máme jít zpívat. Žena bez bot. Tak pojď. Ztratil jsem botu a teď jsem sám. Šup, šup, šup. A co? Hlavě tráble mám. Hej, ženu bez bodců. Bez bot? Tak počkej, my to musíme přijít. Ale rychle, už mám jenom pár sekund záznam. To je špatné, jdeme. Dělej. Ježiš, to pojde. Bude to ještě dneska? Žena bez jsem sám. Já a dělejte se do kamery. Mám. Do kamery, holky. To svítím moc. No. A jsem pořád bez bot. Žena bez bot. A to bude na YouTube. Ztratila jsem botu. Já nemůžu. Dělej. Chtěla bych rád, sežral mi asi velký hád. Žena... Samozřejmě. No nejde, Kuba čumí. Kuba nečum, hele, ale jo. To fakt, vlastně jaký oprsklej, ne? Já jsem bez bot. Tak něco jiného dejte. Tak počkej, mi zase Černou kroniku. Černou kroniku, tak jo. Ale to musím najít. Našla se bota. Počkej, hledám. Calabria. Je, nejde tak rychle. OK, dojde mi záznam. Tak to máš špatné, kluku. Tak co, bude to ještě dneska? Jo. Nevidím k toho světle. A dívej se do kamery, jo, když zpíváš. Škoda, že jsem to nefotil. Už jsem umrdám tě? No tak tam dej tu mrdám, ne? Dám pašera. Ne, pašera. No, Černá kronika. Už. Co to je, ty děrbila? Tady to je. Tady to je, hej, Gypsy. Ha? Zaspívej nám R&B. Jo, Gypsy. Pes Gypsy. Kuny. Že budu zpívat R&B. Tak držte hubu a žerte. Jo. Jeden černý kluk hledal tenhle šuk, jako píču ošuká, tomu bylo furt. Dal do kapsy hové a už si to klove, přímo ven z domu, do na metropole. Tam má nejbý kluk, spoustu divnej klub, kudy ale super, tak zaplatil vstup. Sotva došlo ránu, pička jako svíň, stačilo pár keců a už jdou na drink. Ohřálí jak nic po 3 panácích renezí. Co však přijde, ani jeden z nich netuší.